Mr. Beast a jeho crew mají obrovský problém. Potomco jeden z hlavních membrů Mr. Beast crew, Chris Tyson, prohlásil, že je transexuál, se na celou Mr. Beast crew strhla ta největší vlna hejtu, kterou historie pamatuje. Tohle je teda Chris Tyson, jeden z hlavních členů Mr. Beast crew, který je tam opravdu už od téměř samého začátku. A je to 9 dní, co Mr. Beast vydal video, kde cestoval různýma třídama letadel, a tohle video odstartovalo lavinu něčeho neskutečného, protože jak můžete vidět, tohle je Chris dneska. Nechal si narůst dlouhý vlasy, úplně se oholil, změnil prostě docela razantně svůj vizáž, začal si lakovat nehty, dal o tom fotku i na Instagram. Žádný kreator na platformě si nemůže být jistý tím, že v moment, kdy nahraje nový video, takže se na něj podívá 100 milionů lidí. Žádný. Ale Mr. Beast, jo. No a samozřejmě tím, že Jimmyho sleduje úplně celý svět, tak je tady taky spousta kultur, spousta lidí a spousta názorů a spousta lidí úplně nevzalo tu Chrisovu transformaci. Co se teda přesně stalo? Samozřejmě spousta lidí se v tom začalo strašně nimrat. Absolutně nechápali, čím si Chris prochází. Původně se přemýšlelo, nebo snad i říkalo, že je bisexuál. Takže první věc, co každý Američan udělá, je, že se podívá na Twitter té celebrity, protože v Americe Twitter prostě svíští ještě o to víc než u nás v Česku. Mimochodem Twitter je super, pokud mě tam chcete sledovat, tak to určitě udělejte. A dejme tomu, že to úplně všechno odstartoval tenhle tweet. Bro, what the fuck happened? A je tady fotka Chrise, která je prostě pár let stará, kde je vidět prostě takový hodně maskulinní chlap obmotaný chainem, který je zarostlej vousama. No to je jedno, prostě na první pohled jako poznáš, že jo, po který pohlaví se jedná, a nebudem tady rozebírat to, jestli je v pohodě to judgeovat nebo není. Situace byla, jaká byla. No a potom tam ten člověk přiložil tuhle fotku právě z toho Mr. Beast videa, který se vám právě pouštěl. A je to rozdíl. Chris tam má už jako dost jako jinou postavu. Je tam prostě spousta těch dalších aspektů, o kterých jsem vám říkal. A tenhle tweet vidělo 56 milionů lidí. Což je extrémní. 126 tisíc lidí tomu dalo like. No a Chris se k tomu postavil naprosto čelem a napsal HRT and it's only been 2 months. Což pokud nevíte, HRT je Hormone Replacement Therapy. Což znamená, že Chris byl testosteronová kulička, což testosteron, jak víme z hodin biologie, je pánský pohlavní hormon. No a co Chris začal brát, je estrogen, což je dámský nebo ženský pohlavní hormon. Což znamená, že si prochází v tuhle chvíli basically switchem pohlaví, jo, prostě stává se z muže ženou, je to transexuál. Což doufám, že už dneska žijeme v době, kdy je úplně v pohodě tohle to říct a prostě OK, nenarodil ses do těla, do kterého se třeba chtěl narodit, neovlivníš to, tak prostě dneska už jsou teda možnosti, kdy můžeš projít takovouhle změnou. Žijeme v době, v jaký žijem, já tady pro jistotu hodím ještě teďka disclaimer. Vím, že stojím na tenkým ledě, už jenom tím, že rozebírám tohle téma a točím tohle video, vím, jak strašně nebezpečný je se pohybovat v těchto vodách a pro jistotu jenom statenu, já mám spoustu skvělých kamarádů z řad LGBT. Jo, jsou to prostě skvělí lidi a respektuju to, takže můj názor na to je v pohodě. Dokud mi to někdo necpe před ale to samozřejmě platí úplně u všeho, protože ne naradmo se říká, že všeho moc škodí. Tak, OK. Ta pozornost, který se najednou Chrisovi dostalo, byla úplně šílená a nejvíc to samozřejmě zaznamenaly sociální sítě, včetně třeba TikToku. Prosím vás, ty TikToky, které mám teďka lajknutý jenom protože jsem vám je chtěl ukázat ve videu a pustit vám je tady. Neznamená to nutně, že souhlasím s tím, co to prezentuje, OK? Dobrý. Amerika, kámo, klasický TikTok formát, swipeuješ dobrýma fotkama, kde je prostě starý Chris, no a teďka switch na novýho Chrise, tady je právě ta fotka s těma nechtama, jak jsem říkal, a prochází si prostě tou změnou, prostě se to stalo, ale internet tohle z toho není schopný přijmout. No a jak se k tomu teda postavil sám Mr. Beast, tak ten samozřejmě Chrise podpořil, protože to jsou dlouholetý kamarádi a dostával na internetu neskutečnou bídu, takže klasicky co udělal, bylo, že prostě jenom poslal tweet, kde napsal Here to help with the ratio. Chrisův další tweet, It's never too late to start being yourself, podpořil i sám YouTube, který mu potom napsal You're glowing. A Mr. Beast potom napsal Come on, YouTube W. A obecně se dá říct, že Chris obdržel velkou podporu od kamarádů, různých influencerů, celebrit, firem, ale rozhodně ne od takového toho general publiku. Protože lidi z davu, opravdu takový ten public, ten dav, Chris se absolutně roztrhal. Úplně ho zničili. A když si vezmete, že to je člen Mr. Beast týmu a za nějaký měsíc tady měl 48 tisíc followerů do plusu, téměř 100 tisíc followerů do plusu, tak se najednou dostal do minusových hodnot. Co se právě jeho Twitteru týče, tak tam má 81% decrease followerů za posledních 30 dní a ty čísla pořád padají. Pak Chris pokračoval tím, že přesdílel nějaký článek, který právě promluvil o té jeho proměně. A teď, kdy to začíná být takový trošičku zvláštní, je, když týpek postnul Old Chris would make fun of New Chris, což je pravda, protože pojďme se podívat, jak se dřív choval starý Chris. Tohle je vyloženě starý, deletnutý Mr. Beast video, kde si Chris dělá prdel z toho,
kolik je na světě pohlaví, že tam nenašel to svoje a že si připadá jako bojová helikoptéra, kdy se následně začal takhle točit. Pak tam vešel Mr. Beast, ne Mr. Beast, ale Mr. Beast 6000, to byl totiž úplně jiný Mr. Beast, než ho známe dneska. To byl týpek, který si dělal ze všeho prdel. Byl extrémně nekorektní. Žádná firma, se kterou spolupracuje dneska, by s ním nemohla tehdy spolupracovat, protože si otvíral pusu na úplně veškerý takový ty kontroverzní témata, o kterých se úplně nemá mluvit, tak on o nich mluvil. A Chris tady vysvětluje, že si chce připadat jako bojová helikoptéra, že si právě předělává vrtule z kartonu na svoje ruce. Taková byla minulost. Ještě teda tenhle TikTok. 400 tisíc lajků. Takže tak. No a autor tohohle tweetu, který získal nějakou pozornost, obdržel DM-ko přímo od Chrise, že se tímhle případem budou zabývat jeho právníci, že šíří nenávist na internetu, což znamená, co Chris teďka začal dělat, je, že se brutálně opřel do defenzívy, což mi přijde docela extrémní, že to nevzal. Takže týpková response byla jako what the fuck. Tweetnul tu samotnou konverzaci a napsal bro, what did I do? Což je pravda, on ani neudělal nic jako kdybyste občas četli, co mu lidi psali, co přáli jeho ženě, jeho dítěti, Chrisovo. To byly tak nechutný brutality, úplně neslučitelný s tím, jak se člověk má jako ve společnosti chovat. Ten týpek jenom sdílel, to byl prakticky mím. A Chris se instantně začal ohánět právníkama a napsal úplně k poslednímu tweetu, který je momentálně na jeho profilu, my lawyer will be in contact with you immediately. Brutální, kámo. Co se teda v téhle case extrémně řeší, je to, že má Chris dítě. Nejenom, že má dítě, ale měl samozřejmě i manželku, se kterou tohle dítě splodili. A od té manželky on odešel, nebo respektive manželka požádala o rozvod s ním. Pokud váš dlouholetý partner, se kterým jste nedávno měli svatbu, udělali jste si dítě, tak si začne procházet takhle jako razantní proměnou, tak chápu, že to ne každý vztah dokáže unést. A důvod, proč do Chrise strašně valej, je skrz to dítě. Říkají vlastně, že no, dítě bude mít teďka dvě maminky a takovýhle, což zase jako lidi wake up, to mi jako nepřijde absolutně jako špatný. Za mě je 100% lepší, aby dítě vyrůstalo v domácnosti se dvěma matkama, kde bude dostávat lásku a pozornost, než aby vyrůstalo zanedbaný v nějaký díře. Nebo s normální rodinou, s normálníma rodičema, který se o to dítě vůbec nedokážou postarat. Co je důležité zmínit, je, že Chris, jeho tým a Mr. Beast tým teďka poslední dny nedělají vůbec nic jiného, než že jenom mažou komentáře a moderujou ty komentářové sekce pod videama, pod Instagram příspěvkama, pod Twitter příspěvkama a dělají cokoliv se v jejich silách, aby potlačili tu vlnu hejtu. Což se ale ne vždycky podaří, nebo je strašně těžký tomu nátlaku odolávat, jak můžete vidět, tohle je ten jeho poslední tweet, ty komentáře jsou prostě úplně hateful, všechny. Takže u ostatních příspěvků to vyřešil, takže tam komentáře vypnul úplně. A co teďka internet právě strašně řeší, je rozpad původní Mr. Beast Crew, protože tady, jak můžete vidět, tak tady třeba zleva Chandler, hned potom Viking, jeden z nejbrutálnějších členů Mr. Beast Crew, kterýho i já si pamatuju. Je nutný prostě uznat a říct nahlas, že Viking byl prostě Viking. Ten týpek se jmenoval Viking, měl takovýhle bicepsy. Je to právě období, kdy tam ještě nebyl Karl, kdy Chris neudělal coming out, že je transexuál. Jo, a víceméně v té crew ještě tam byl Markus v té staré partě, to byl, Markus byl tady ten týpek vpravo, úplně nahoře, ten s těma dreadama. A internet teďka strašně srovnává tu novou a starou Mr. Beast partu, protože v té staré nebyl žádný člen LGBTQ. S tím, že teďka v té nové partě je právě Karl, s tím, že se právě řeší, že v nové partě je Karl, který je homosexuál, tam se teďka obvinuje Karl, že vznikl takový Karl efekt, že lidi v jeho přítomnosti během těch x let, co spolu točí videa, tak se stali taky členama LGBT. Úplně stupidní argument, ale prostě lidi to na internetu píšou. A jak už jsem tady právě jednu dneska ukázal, tak internet říká, že tohle jsou poslední tři goats, že to je Jimmy, že to je Nolan a že to je Chandler, protože jsou jako jediný v té partě straight. A vzniká spousta dalších kompilací. You're Carl? I know a guy named Carl. Not a good guy. A máte prostě edity na úplně věty a momenty vystřižený z kontextu. Tohle byl obviously joke, ale prostě lidi to vystřihli. A ty videa mají takový zhlédnutí teďka, to ještě uvidíte. You either die a hero. Samozřejmě další, já jsem dneska jenom ráno vstal a otevřel jsem For You page a takovýhle věci mi tady prostě skákaly. Or you live long enough to see yourself become the villain. Edity, kde prostě z Chrise dělají, jo, úplnou Chrisu doslova. A poslední část dnešního videa, co chci ještě rozebrat, je poslední video, který Mr. Beast udělal se svojí partou, protože tady ten moment, kdy oni zoomujou na Jimmyho obličej, on vypadá úplně zničeně, jo. On vypadá, že je úplně hotový z toho, co se prostě děje. Chvíli po tom, co se takhle zatvářil, tak odešel na minutu z toho videa. 2 miliony lajků, tady ten TikTok vidělo 15 milionů lidí a to byl nahranej včera. Chris, který si přisedá k Jimmymu
a jenom se stříhaný, jak se Jimmy mu úplně změní výraz v obličeji, protože má Chrise blíž. A teď právě všichni rozebírají, že Mr. Beast 6000 makes a return. Ten Mr. Beast, který byl prostě naprosto nekompromisní, který se s ničím nesral, který byl úplně zlej. Karl pochválil Chrisovi tričko. A to tričko je dámský, samozřejmě, že jo. Chris tam sedí už oblečený jako holka. Hey, nice shirt. Thanks, dude, nice shirt. Thanks. Takže oni si navzájem pochválili triko, on pochválil Jimmy mu triko. A Jimmy se podíval na Chrise, podíval se na to jeho triko a řekl, hezký boty. Následuje Jimmyho edit, ještě starýho Jimmyho, když prostě dělal ty starý videa. Mission to keep the Mr. Beast team good. Prostě Amerika, kámo, oni se s tím fakt vůbec neserou, jako je to docela brutální. A Chandler jako jediný získal, že je GOAT, protože prostě nemá rád péra, já nevím. Ale je pravda, že celý to video, ze kterého vám tady teďka pouštím ty sestry, bylo strašně zvláštní. A k tomu se ještě za chviličku dostaneme. Chandler tam sedí, je tam po celou dobu toho videa takový nasranej, Jimmy vypadá, že se tam docela přetvařuje a Chris tam sedí po té své přeměně. Poprvé se vlastně ukázal na internetu v MrBeast videu takhle přeměněný a jenom se snažil tam udržovat dobrou atmosféru a nešlo mu to. Nikdo s ním v tom videu nevajboval. A poslední záběr, který tady z toho videa, nebo respektive z toho streamu mám, je část, kdy oni na sobě nahazují takhle láva efekt. A přijde Karl, který křičí, že ty vole, láva, láva, všude je láva. A Chandler prostě jenom řekl, tam ani nejseš, kámo. A komentáře teďka píšou jenom o tom, že chtějí zpátky Vikinga, že chtějí zpátky Markuse, že chtějí zpátky tu starou Mr. Beast crew. A když viděli ten poslední stream, tak spousta lidí psalo, že se bojí, že se ta crew úplně rozpadne. S těma recent událostma, které se na internetu rozebírají. A ještě si tady jenom udělám plak, pokud mě nesledujete na TikToku, tak mě určitě sledujete na TikToku, odkaz v popisku videa. A to samý platí i pro Instagram, protože jak můžete vidět, přidávám tady úplně brutální fotky videa, který prostě ode mě nikde jinde neuvidíte, takže to běžte určitě čeknout. Ten stream teda Mr. Beast nahrál na svůj druhý kanál, pojmenoval to Opening 1000 Mystery Art Boxes a je to prostě video, kde on a jeho crew hodinku otevírají krabice, baví se o tom, co v těch krabicích je, Mr. Beast tam promuje svoji čokoládu, klasika. Co je ale už zajímavý takhle na první pohled je, že to video bylo normálně vytopovaný, on ten stream všude ukazoval. A teďka, normálně dneska, co jsem stal, tak ráno se stalo to, že ho upozadil, což znamená, není ani dohledatelný takhle na jeho kanále, ten záznam toho streamu, a musíte k tomu najít takovýhle jako nepřímý odkaz, což je taková jako první zvláštní věc. Druhá zvláštní věc je comment sekce, kde není jediný slovo Chris. Jakože jediný. Což znamená, co tady Mr. Beastův tým udělali, je, že do koment sekce nastavili, že kdokoliv, kdo napíše jakýkoliv komentář, který bude obsahovat slovo Chris, tak ten komentář se automaticky smaže. Tudíž je to brutálně moderovaná koment sekce, no a tady právě můžete vidět to samotné video, ze kterého právě všude napříč internetem jsou ty odshoty, kde to lidi jako nezvládají. A ty momenty z toho některý jsou docela brutální. Pokud se chcete sami podívat na to video a tak jako trošku se snažit pochopit, jaká nálada tam vlastně teďka Mr. Beast crew panuje, tak to určitě udělejte, je to totiž zajímavý z psychologického hlediska. Sledovat to, jak se tam mezi sebou ty kluci interagujou. A úplně na závěr dodám jenom jednu takovou zajímavost a to je to, že Mr. Beast se pro začátek tohohle streamu rozhodl použít svoji starou hudbu, kterou jeho diváci v jeho videích v originále neslyšeli x měsíců. Jako ne-li možná to byly i nižší řádky let, prostě Mr. Beast od té hudby tak jako trošku poodešel, přestal jí používat, protože to je hudba z kanálu Mr. Beast 6000. A je to přesně tato. Beast 6000. Takže spousta lidí je teďka v šoku a říkají si, co se vlastně teďka bude dít. Mr. Beast Chris se vyhodí a nabere zpátky starou crew. Jedno je prostě jistý, kdyby se teďka Mr. Beast rozhodl Chris se z týmu vyhodit, tak si tím ukončí svoji kariéru, protože by to bylo tak strašně transfobní, homofobní, anti-LGBT, anti... Takže sám jsem teďka strašně zvědavý, co se bude dít, jestli Mr. Beast crew přežije útoky všech tady těch hejtů, jestli Chris si řekne, že mu to za to stojí a zůstane v Mr. Beast crew, nebo se upozadí a odejde z ní sám, nevím, to už se můžeme jenom teďka bavit tady mezi sebou, můžeme tady o tom spekulovat. Neviděl jsem, že by v Česku nikdo na tenhle topic natočil video, takže pokud byste chtěli třeba reakce na nějaký i zahraniční témata, protože já sleduju převážně zahraniční YouTube, ten mě zajímá mnohem víc než ten český, upřímně, tak bych se do těchto topiků hrozně rád opřel, protože si myslím, že to v Česku docela chybí, takže mi na to rozhodně napište názor do komentářů. Pokud se vám dnešní video líbilo a neurazil jsem někoho z vás, tak jsem strašně rád a moc rád to slyším. Pokud se mnou souhlasíte v nějakých názorech, nebo se vám prostě jedno video líbilo, hoďte mi tam prosím like, pomožte algoritmu, napište komentář, no a nezapomeňte mi přihlásit odběr, protože na tomhle kanále jsme teďka brutálně aktivní a házím tady, sypu tady jedno video za druhým. Takže díky moc. Nezapomeňte čeknout i moje další socials, já se s váma uvidím zase příště a mějte se rádi, buďte na sebe hodný.
Čau.